Takže znova. Tak před dvouma dnama jsem takhle seděla doma. Zazvonil mi telefon. A prej, tady show je na Krauze, přijdete? A já řekla jo. To byla hrozná kravina. Bouchala do hlavy celou noc. A pak na druhou stranu jsem se těšila, ale přišla strašná věc. Neměla jsem šaty, neměla jsem boty a měla jsem jenom dva dny na to jet na natáčení. Takže tady mám výtulku, která mi pomohla, no, jen řekni. Ano. A tohle dělala a pak řekla, tak jdeme, to zvládneme. Ano, měli jsme boty, ale neměli jsme šaty. A jak jsme vyřešili šaty? Vyřešili úplně jednoduše. Ukradli jsme na hlaváku. Takže na hlaváku a myslím, že z toho bude docela i hezký video. Takže hele, prostě dva dny do show Jana Krause. Je to v pohodě, že jdu tady. Až si pod prsenku. A nebo nebudeš si brát podprsenku. Sportovní podprsenku, víš co? A na to krajkový šaty. Co se budu říkat? Co jsi dělala na nohy nebo co? Závodnická strava. Tak to se taky přidáš, jo? Nebo něco valentinskýho. A ten svatek nenávidím, protože to není český, takže něco tady vyberu. Je asi 7 ráno. Jsem se zbudila trošku dřív. Vůbec nevím, proč stávám takhle brzo, jo, protože šaty zkouším až ve 3. Já tam prostě dneska nejdu. Já tam prostě nedojedem ještě dneska. Já jsem říkala, že přejedem. Já myslím, že už asi čeká, že tam máme fejt. V tom porovnání s modelkama jsme všichni prostě hrošince. Ať chceš nebo ne, jsi taky hroch prostě. Prostě já nechápu, jako, proč to nedělají na normální ženskýho. Protože si myslím, že já, jako kdybych šla si něco koupit, tak to chci vidět na normální babě a ne na vychytlení. Pořád neostruhuj. Já bych aspoň 3 chlupy, prosím tě. To 3 vojenský chlupy. Tak teď máš obočí. Tak večer mě uvidíte s obočí. Pak přetřem tu plešku jenom spinkama, to bude kramskou. Do pořádku, protože jenom za 13 minut začínáme vysílat. A my se jdeme najíst. Právě si dávám pár z druhů. Ale hlavně nemáme stres, že jo? Ne. To vypadá dobře.